Obec Bolatice uspořádala pro všechny sportovce i vyznavače pohybu již tradiční běžeckou akci. Probíhá Bolatická dvacítka, běh na 20, 10 kilometrů, pro děti 3 kilometry a pro ty nejmenší do 400 metrů. Je pravdou, že když zaprší, tak samozřejmě i pochodujících, i běžců je méně. Jsem moc rád, že tady přijeli naši přátelé z družební vesnice Dolany na Slovensku, kterých je tady zhruba 30, taky si to tady užívají a jsou na 10 nebo na 20 na pochodu. Jednotlivé trasy byly rozděleny podle fyzické zdatnosti tak, aby se závodu mohlo zúčastnit co nejvíce závodníků. Na start se postavilo opravdu velké množství běžců napříč věkovými kategoriemi. Běžců se zúčastnilo celkem 188, což je účast asi rekordní dneska. Na dvacítku, na ten nejdelší závod, se postavilo na start 96 běžců, na kratší kondiční běh 10 km 44, no a potom dětí bylo 12 a těch malých, úplně nejmenších, bylo 9. Takže celkem 188 děje. No. Samotná trať byla různorodá a pečlivě připravená. Trať je tradičně věc převážně terénem lesní cesty a polní cesty. Bolatický běh patří mezi moje nejoblíbenější běhy a běžím už tady letos po 28. Sestra měla 50, takže příprava byla dokonalá. Mým tréninkem jsou závody, pouze závody. Jsem tu takový zavazány tomu Bolatické 20, že jsem vyhrál první ročník, tak mě to tu táhne před 35 lety, jako, takže to je, vždycky se tu setkám jako s kamušama. Jsou tady někteří z sousedního Polska, takže je to tady taky už tradičně mezinárodní účast. Už tu jsem kolejný raz na běhu. No nie pamiętam dokładnie, ale chyba piąty czy szósty raz. Bardzo mi się tutaj podoba. Jest trasa wspaniała. Bolatická dvacítka měla i letos mezinárodní zastoupení. Hlasitě povzbuzující diváci dotvářeli výbornou atmosféru, zejména v cílové rovince. Děti, muži i ženy se běhu zhostili podle svých fyzických možností a jejich výkony byly obdivuhodné. Loni jsme měli Angličana, letos máme Američana, který zvítězil na první místo na 10 kilometrů časem 35-31. Jsem Američan, mluvím trošku česky, but to nejlepší pojďte si dneska pobíhat. Wonderful. Thank you much. Na žen byla na prvním místě Jaroslava Pokorná. To jsou běhy na kondiční, na 10 kilometrů. Moc pěkné. Ta první polovina je super, tady je víc terénu. Škoda, že ten konec je potáhaný po asfaltu. To mohlo být pěkné taky tady těmi lesy. Ty jsou to super, no. Trať byla krásná. Byl fajn, sucho všude. A běželo se dobře, mě se běželo dobře, na můj věk dobře, já jsem spokojený. Výborně, krásná trať, krásné počasí, super, jo, moc hezké to bylo. Zrovna dobíhá hlavní závod, to znamená na 20 kilometrů, cíli už jsou první závodníci. Na mety nejvyšší nakonec vystoupali běžci v následujícím pořadí. Jako první je Zeman Marek z Ostravy a druhé místo má Jiří Pitlík, taky z Ostravy, MK Shuttle. Už jsem tady byl jednou, ale je to asi tak 10 let zpátky. No je to moc pěkný závod, je to po parádním povrchu, je to kovereček, takový měkoučky, to je krásně se potom běží. A já musím poděkovat moc našim organizátorům klubu turistů za to, že pravidelně tyto akce dělají a vím, že s tím mají spoustu práce. Tady tato akce se neobejde bez sponzorů. Hlavní sponzor je samozřejmě obec Bolatice, dále Kofola, Rajec a Schneider a potom drobní jako sponzoři, kterých máme asi zřejmě jako 15, kteří aspoň vždycky nějakou tu cenu dají. Chtěl bych jim poděkovat, protože bez nich by to samozřejmě se tato účast by nebyla.
všichni, kteří tady přišli, jsou spokojení a to je důležité. A co mě překvapilo, Mile, že mezi mladými běžci, kteří tady taky běhali, ať to byly děti nebo i takový odroslejší děti, mládež, bylo spousta bolatických dětí. A za to jsem strašně moc rád a věřím, že to nebyla jenom taková náhoda, ale že to bude i do budoucna taková velká ukázka toho, že lidé v Bolaticích více sportují i tím během. Z Bolatic, Radana Doležilová.